Takže pozvání k mikrofonu přijal Salem Hebouse. Salime, 5 kol do konce, dneska opět vítězný zápas s Adminou. Už je to velice blízko, nebo není? Jak to vidíš? Blízko to bude, až to bude hotový. Zatím to hotový není a Uhelky zase vyhráli, takže nás tlačej. Jsme furt pod tlakem, ale zvládli jsme to, takže jsme dneska 3-2 s Adminou, já jsem trochu začal hned trošku netradičně, ale dneska 3-2 s Adminou, samozřejmě proto jsi tady, aby si ten zápas zhodnotil. My jsme dneska museli nastoupit bez naší klíčové opory Tomáše Pešíra, tak jak jsi byl spokojený, jak to tým zvládl bez něj? Jo, tak už minule jsme museli nastoupit bez Tomáše, zvládli jsme to a dneska z větší části si myslím, že tým to zvládnul, protože Admira hrála celkem slušný fotbal, zvlášť vepředu byli hodně nebezpeční a byly to trošku nervy, no. Tady nevím, na stavu 3-1 si myslím, že to byl regulární gól na 4-1 a pak z toho byly zbyteční nervy, dostali jsme na 3-2 a pak tam měl soupeř takový situace, že nám bylo trošku horko na levice, ale Měli jsme některé breakové situace, které jsme měli dobře rozbělý, asi líp dotáhnout. No. Bohužel se nepovedlo, no, pokaždé to nevyjde. A jsme rádi za ten výsledek, že to takhle vyšlo. Doufám, že to půjde takhle dál. No. Teď nás čeká vlastně ve středu semifinále poháru s Bráníkem a v sobotu velmi těžký utkání na Čavce. Takže doufáme, že to zvládneme, tyhle ty super anglické týdny, protože si myslím, že nevím, jak ligový týmy, který mají na soupice 22-23 lidí, vím, že trošku brečej a my to tady musíme přebudu zvládnout taky, no. Takže uvidíme, jak to dopadne všechno. No. Ještě tomu zápasu, tam dneska na sebe převzal svoji roli střelce David Průša, tam ten nás potěšil, že určitě dokázal nahradit Pištu a dvakrát vsítil a tím pádem to bylo velice růžitý. Jsme za to rádi, že to Davido vyšlo. No. Kdyby mu to takhle vycházelo pořád, tak bychom byli rádi za dalšího takového kvalitního hráče. On to v sobě má, ale prostě někdy ty utkání z jeho strany nejsou v takovém podání jako dneska. Dneska zaplať pán Bůh, že se dobře vyspal a předvedl jeden ze svých lepších leteckých dnů. Ty jsi zmínil ten pohár, nejsi ve finále, nejsi až trochu zklamaný, nebo možná nevím, to asi není to správné slovo, z postupu do semifinále, protože samozřejmě vítězství v přeboru je top prostě věc, 30 zápasů, který se musí zvládnout, to je celosezónní věc, velice sledovaná a ten pohár teďka taky samozřejmě hezky vyhrá v poháru, ale teďka při tom úzkým kádru si zmínil, je to náročný. Honí dva zajíce. No, tak někdy bývá, tak když honíš dva zajíce, tak pak se taky může stát, že nemusíš mít nic. Tak z toho důvodu jsem takový opatrnější, protože kdyby kluci byli jako trénovaný tak, že budeme trénovat každý den a budeme mít regé a rehabilitaci jako ligový týmy, tak bych se toho nebal, ale situace je samozřejmě jiná. Kluci mají práci a těch tréninků taky neodvedou takový penzum, takže tam je nebezpečí hlavně zranění a zatím se nám to vyhýbá, ale při tomhle tom zápřahu. No, pokusím se to nějakým způsobem rozložit na všechny členy toho týmu a snad to zvládneme, no, doufám. Znamená to, že třeba posuneš pohár na druhou kolej, když jste semifinále poháru, dva zápasy od vítězství? Ne, žádná druhá kolej teďko, tak je to semifinále a furt vedeme v soutěži o 8 bodů, tak a na druhá kolej, tak chceme vyhrát každý utkání a na druhá kolej. Když jsme se dostali takhle daleko, tak by bylo škoda se nedostat do se dál. Vím, že Bráníku to určitě bude svátý, protože oni hrajou, co jsem si vzal o nich informace, hrajou velmi dobře a vedou ve své soutěži, já už to beru, že to je vlastně taky přeborový tým, takže nás tam nečeká nic lehkýho. Naposledy nadělili Radočínu, dali 5 gólů a vím, že to pro ně bude svátek, takže tam musíme být připravený tak jako na každý utkání v soutěži přeboru, no, tak já jenom doufám, že to všechno zvládneme a kdyby byl dablíček, ty double, tak by to bylo super, no, ale hlavně, aby z toho něco vyšlo, no. Zajímku, děkujeme, já už musím končit, že ty mi pořád ustupuješ do záru, ty jsi skoro v kabině, já už na tebe nedošťáhnu, držím. Držíme palce a budu těšit za 14 dní opět u kamery. Dobře, děkujeme ti, Tomáši, ahoj, čau.